To já můžete vidět, já mám tady nové klávesnice, na které budu hrát v dnešním videu, které jsem už říkal v minulém videu, takže rozhodně jsou kvalitní. Můžete je někde najít na Alze a pak si to můžete objednat. No nic, my jdeme do videa. Takže čau, to lidi, já vás zdravím dalšího videa. Dneska jsem tady společně s dědou. Ahoj všichni. No dneska se zahrajeme Brookhaven, samozřejmě. Dáme si zase tento čas, protože to je ráno a to mi připadá nějak dobře. No pokud jste si říkali, teďka máte dost častou otázku. Možná se ji možná chcete ptát, nebo ne. A tak je to otázka, jestli se nudím při videích. A to je samozřejmě, že ne. Jsou úplně dobrý, ale proč vám to vypadá, že se nudím? No, protože jsem byl nemocný a takže jsem měl hlavně u toho videa jménem Camp. Tam jsem ani nechtěl dávat nějaké super, super, duper názvy, protože jsem byl nemocný moc. A neměl jsem moc dobré nápady na videa, takže promiňte lidi. A ještě dávám málo videí, protože chci stihnout Dwarfs of Ostrava. A dneska nemusíme mít limit. Protože dělám videa vždycky v 11 a tak. A já musím stihnout oběd. Takže teď jsme zpátky a děláme prostě video. Dělo, Tak řekni k já tomu si... něco. Řekni k tomu něco. No, tak já si myslím, že to, že jsi byl nemocný, tak to už jsme říkali, že to všichni pochopili. A teď konečně po dlouho delší době už zase budou mít ta naše videa šťávu. Když říkám šťávu, tak myslím tím, že budou o něčem, že to bude mít děj a že to bude perfektní. Ano, příští video bude dost extrémní, takže se na něho těšte. To se na něj budu těšit i já. Protože bude se mě totiž jmenovat, myslím, že se bude jmenovat, No, takže bys to musel prozrazovat. Tommyho celý život. Jo. Ano. Bude se jmenovat Tommy a celý život. Takže od miminka. No tak teď doufám, že aspoň nám pomůže v tom videu Laurinka. V tom videu bude Laurinka a bude samozřejmě dělat za holku. Protože nemáme holku. Kdo by mě poradil v tom Brookhavenu, tak to zkusíme Laurinkou. Řeknu, až se zvětší na tohleto video a bude to. Doufám, že se Laurinka k nám připojí, když to máš takto vymyšlené. Jinak video víte, kdy bude Laurinka a myslím, že to bude no, tři videa nebo bude to buď tři videa později, takže ve čtvrtek by to mohlo být, anebo zítra. Ve No, já středu tam chci. To nemůže být. No, 30% by to mohlo být ve středu a co? Co? A Víš co, já tam chci. 75%, že ne. A 75%, že ne. Jo, ale nebudeme teďka kecat o nějakých videích. Už to kecáme 4 minuty. No. No. Co bychom chtěli udělat v Brookhavenu v dnešním díle? Chceme udělat, ještě prozkoumáme trošku tento dům. Podívám se na terasu, jak tam padá, protože jsem tam ještě nebyl. What? Tady je grill. Neviděl jsem ho dole? Ne, to jsem jenom zdál v minulém domě. Tady je stáneček, výhřivka. Ale pěkné místo na posezení na terase. Jo, dobrý, je oplocené dobře. No, výřivka tady je super. Že jo? I když jsem teď zaploten, tak to vůbec nevadí.
A pan se může podívat po domu, ne? Takže takhle. Bum. Když jsi dostal na zábradlí, tak já to zkusím taky. Doufám, že nespadne. No, je to těžké tady docela. No tak to bude zajímavý. To no, ještě... a dál už se nedostaneš. Ale dostanu, já musím takhle skočit. Jo, no, skočil jsem dobře. Tak. Ty jsi skočil dolů? Ne, skočil, já jsem udělal obskok. Jo, obskok, tak to já neumím. Tak, teď jsi mám spadlo. Aha, víš co, já jsem udělal obchod. Já jsem taky teď udělal obchod. A já jsem to tedy dal, takže pokud se dnešní video líbilo, dejte like, zvoneček a odběr, vám je odnikne, žádný video zatím, čau. Ahoj. Ok, jo, teď se tam Marcel dostává. Jo, ale jenom tak pro mě je super, já jsem to obešel, až bych spadl dolů. Já si se, Andu, proč by to bylo 6-minutové video? No samozřejmě, že není. Jo, tak ty jsi udělal srandu, že jsi to video skončil. No. Mně to bylo hned divné. Pojedem někam autem? Asi jo. Akorát se musím dostat z toho bytu. Byt? To není žádný byt. Dědo, co děláš v mém autě? Sedím. Pryč, nejdeš do... Ale mohl bych si vzít svoje. Jo, přesně to teď chci říct. A vy jste mohl vidět dědové super auto. Můžete ho teď vidět. Nevím, proč tam má děda 11, ale nebude to řešit. Já taky nevím, proč tam mám 11, ale máš pravdu, nebudeme to řešit. To je skoro karafu. Ještě jsem tam jel. A teďka uděláme lidi takový skok, jestli to naše auto. Kam jsi skočil? Ty jsi mě neviděl, jako musíš říct. Tak to jsem neviděl, ale zkusím to taky. Nevím teda kam, ale zkusím to tady. Podařilo se. Kde jsi dopadl? Dopadl jsem o jedno patro víc, jak jsem ujmul. 21. U 21. Aha, tak aha. Tak ty myslíš, že uděláš prostě tohle? Tak tohle se mi docela nepovedlo. A víš co, já tě nevidím. Tohle asi dám do autoservisu. S ním máš? Na pohled vypadá, že je dobré. Já vím, já hodám do tu servisu. No, tak já pojedu s tebou, ať máš potom odvoz. Ty budeš po celou dobu opravit v autě.
Dědo, podívej, moje auto je tam. Jo, vidím. Nazvedám. Myslím, že už by mělo být v pohodě. Ano. Jo, už je v pohodě. Tak jedem dolů. Tak to jsem s tebou ani nemusel jezdit. Hustý, co ale? Hustý to bylo, to jsi ještě nevěděl, co? To co, jo. Víš co, nezajedeme asi na letiště? Jo, lidi, teďka je krátké video, ale teď mám chci říct. V tom videu, jak jsem říkal o tom jeho život, tak v Cavenu, tak to bude ještě dále. Možná, jenom možná, pokud budeme mít hrozně času, tak to možná bude i hodinové video. Ale to musí být jenom, když dáte na tomhle tom videu aspoň 10 lajků. Myslíš, že? Já se nemůžu dostat do nic. Už jo. Norway, Russia. Proč si vlastně letíš do Ruska, když tam je bál? No, když tam vlastně letí, když tam nemají letět. Doufám, že bude na tomhle videu 10 lajků, protože já se fakt těším na další hodinové video. Není hodinové video, trošku moc. No, no, tak to by bylo ještě fakt delší. Byl já chtěl delší videa. A já bych, a já prostě, já chci říct takové. Až bude možná 100, no, pokud se mi bude chtít samozřejmě. A budu mít jestli budu mít dobrou náladu, tak bych udělal všech 100 dílů hrábíků s mým dědou. Ale nebojte se, to nebude konec, nebude to konec. Nebude to konec série. Dobrý den, vážení diváci, příslušníci kanálu Tommy Play, vítejte u hlavních zpráv. Dobrý den, já vás vítám. Co jsou dnešní hlavní zprávy? No, dnešní hlavní zprávou je, a už jsme se to o tom bavili v průběhu videa, že Tommy šel dneska po dlouhé době do školy, co byl nemocný, a doufáme, že se Tomáškovi ve škole líbilo, Tomi, je to pravda? No, je, ale doufám, že se nestane zase. Jo, pokud teď budu mít povědou teplotu, tak jak to zabiju. Jenom ve škole, se nakazím. Vždycky v pondělí. A já si vždycky říkám, proč je to pořád samé, ale pořád v pondělí jenom. Pojďte si za ruku ve videu. A my jdeme do sportovních zpráv. Tohle Takže je to tak, máme bronzovou medaili na mistrovství světa 2022. Čekali jsme na ní 10 let. Ano, a teď ji máme. Takže jdeme na Finsko-Kanada. Finsko-Kanada, to je výsledek pro Finy, překvapivě. 40 po prodloužení, docela napínavý zápas. Takže jdeme na počasí a to je sluníčko s mráčkama. No,
No, u nás je taky sluníčko s mráčkama, teďka převažují mráčky, ale to je proto, že se blíží večer a doufám, že zítra už to bude mnohem lepší. A blíží se léto? A hurá, blíží se léto. Tolik dnešní zprávy, děkujeme vám za pozornost a zůstaňte s námi. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, zvoneček a odběr, ať vám neunikne žádné video, zatím čau. Ahoj.